Tak tady je naše bitevní pole, kousek od Hoštic. Podívejte, nádhera, že jo? Tady se stal ten osudový boj, kde sejmuli mého holoubka. Byl to tragický a smutný zážitek zároveň. Nebylo to lehké. Holoubku můž! Herecká kariéra jako herce já, který je velmi handsome, není vždy lehká. Přenese přes tyto smutné zážitky, víte? Co k Jindřichu, holouběk padl v boji, je to smutný. Tak jsem mu tedy koupil žirafu, pak si zahrál se mnou v klipu. Víte, tam běhním nedělal problémy, ale ta lastura, na ty se vůbec nedala hrát, byla zanaladěná. A ty trny, vždy to mě bodalo do mých ruk, normálně to bolelo, trpěl jsem. Byl jsem dehydrovan, padlo mi to vhod. Budeš pomalý rovně a pak vkročíš do tyho močalu. To je mokrý, je mi zima. Co se tam valíš ty zmetku? Miluju přírodu, Sokro, co to je? Můj tanec na bitevním poli má hluboký smysl. Já jsem si to užil, tančil jsem mezi dětmi. Oni mají svícny! Čemu se směješ? Vypěli se mi ty lidi se svícnami, já trošku jsem nastydl. Ty svícny mě to zahřeli. Staravičku, takže já v tomhle klipu ležím. A pak si postavím samozřejmě a zpívám. Pak ty děvenka dám pryč takovej šátek a ona na mě kouká, jo, očima svýma. A pak mám také velmi dotazy od našich fanoušků, ohledně toho, co mám na krku. Já sám nevím, co to je. Mohli byste mi poradit, napište mi, kdyby víte, co to znamená, tyhle čáry tam. Máme to za sebou, pojďme kluci, slavíme, jo, super. Zvládli jsme to, máme štýlový pláště a jsme džinovou holubičku. Jsem handsome a je můj holubik, to dobře, Sokinčik, tak. Zdravě jsme to dožili, tak on má žirafu, máme pokoj. Já jsem spokojený, na ty trny, je blý, pichlavý, jo. Pichlavý,
Ale chodźka, to jest zrobione! Podporujte nás i nadále a všichni.